Success, zero. This is too easy. Hyper Co-boot, gold mine. Třebuju ten ultraionický kolektor za 260 tisíc, kámo. To je drsný, no, to je přepal. No ten tank F odjede vždycky. To si děláš, prděl! Co, ti to zničil instantně, ne? To co dělá, ty vole, ten Magor? That's it, I'm dead. Your building is complete. Už je to tak, je země mrtvola. It's simple. Just take the hydraulic to děláš, prděl, ty vole. New tower. Čemu nic neuděláme? No, tak jsme to zkusili na nečisto. Probability of success, zero. It's glory time. Jen protože nevyhnuté, tak už nás ukončujte, už nás ukončíte. Tak můžeme dát pořádně. What the fuck? This is too easy. Ty vole. Oh. Side effects may include dry mouth, nausea, vomiting, water retention, painful rectal itch, hallucination, dementia, psychosis, coma, death, and halitosis. Magic is not for everyone. Consult your doctor before use. Už to jde jinak ty prachy, no. Si tady dám ultraionického kolektora za 260 táců. More gold is required. More gold is required. Kurva, mám zrovna ultraionického kolektora. Ty vole, level 4 chaostrol, ne. Ne, ale já na tom jsem zrovna dobře. Ještě chvilku, prosím. Pavle, jsem tady u tebe, schoval jsem se u tebe, jo? Ty kokot. Vždyť já mu nedělám vůbec nic, já mu dělám záporný damage, ty vole. Just take the hydraulic phase shift emulator and attach it to the photon particle emitter. Já mám milion goldů. Dobře, no, tak mě ukončí. I should have been a farmer like my father wanted. Pavle, vylepší to dělej. Nejde to. Probability of success, zero. Do prdele. Ah, fuck. You want to help elf stroll. Čím můžeš pomáhat elfům? Run! I'll take care of it. Sounds good. Sounds interesting. Ah! Sounds interesting. Ah! I'll check it out. What's the plan? To je nuda docela, no. It's lottery time. To je docela to nuda ten pomocník těch humanů, no. OK. Takže jdem znova, jo? Jo. Ty ve malo bych nedával. Nechci bejt troll. Nikdo nechce bejt troll. Don't you have a strategy? A jsem ten, rychle postavím tent. Ale Pajo, kde jsi, jde si, rychle. Jo, tent. Tady, pojď někam spolu. Pojď. OK. How did that get approved? That's not in the blueprints. Tady. Pojď, tady nahoru. Yeah. An elf would have thought of something better. Čum, tady postavíme rok, já jeden uprostřed a ty ho postav za můj. Půj. OK, ale to je asi v moment, co probije jeden, tak... Hele, tak ty vylepšuj, nebo... Okay, ne, fine. Ne, postav si rok, ty potřebuješ ten rok, že jo? Takže postav ho za můj, easy. Dobře. A ty budeš mít levou stranu tu nahoře a já tu dole. On ten můj tent... Já se nemůžu zrušit svůj tent. A teď ho nemůžu postavit. Aha. Proto jsi ho neměl dodělat. Kam jdeš? Počkej, já jsem ho neměl dodělat. No, sorry, zrušil jsem ho v polovině. Počkej, proč bys to dělal teda?
No, protože on dělá, že jo? On dělá, i když ne to. Nedělá, chápeš? Nechápu. Já postavím halu a nějakým způsobem se k tomu dostanu. Já myslím, že sem nevejdem, Pepo. Co, proč jsme sem nevyšli? Úplně krásně se sem vejdem. You're interrupting my calculations. More gold is required. Jeden ať leveluje maximálně rok a druhý max věže. Klidně může mnou udělat takhle. No ale já potřebuju levlit. Já potřebuju levlit rok. A kurva, Pepo je tady. Rychle, pojď mi pomoct. Pojď ho opravovat. Nausea, vomiting, water retention, pain. Tam věže. Hallucination, dementia, psychosis, coma, death and halitosis. Magic is not for everyone. Consult your doctor before use. Upgrade finished. It's simple. Just take the hydraulic phase shift emulator and attach it to the transdimensional photon particle emitter. Bam! New tower. Upgrade finished. Dobrý, dobrý, zaženem ho. With the bad guy. Krá ten house je mrdá, no. Probability of success? Zero. More gold is required. On tě ho zničí, vole, třeba. Dům dělá goldy, když není dostavený, aha, aha. Ne. Teda jo, děkuju. Můžu si postavit novej, že jo, teďka. Nice, dobrý. Teď jsem people happy. Už teda ty prachy. Jo, asi tě to doslova nic nestálo. Jenom přijmi na chvilku, no. Okay. You're interrupting my calculations. More gold is required. Já pojedu na ty příjmy, chvilku mě protekti, Pepo. I'll have it up in no time. More gold is required. More gold is required. No, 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 not like that. Let me do it. More gold is required. Your building is complete. Our allies' town needs help. Ty vole. To ani není to jeho schovávání, čověče. Ani moc ne, no. Side effects may include dryness, nausea, vomiting, water retention, painful wreckage, hallucination, dementia, psychosis, coma, death, and halitosis. Magic is not for everyone. Consult your doctor before use. More gold is required. 2+3 times. Tyhle, to je úplně pomalý. Byl zvyklý z té minulý hry na tady randály, ty vole. Attach it to the transdimensional photon particle emitter. Bam, new tower. Ježišmarja, furt mele. Probability of success? Zero. More gold is required. Tak, house 4, teďka udělám ten strom. Se půjdu pro pití. OK. Hned jsem tu. Tak na house 5 si vyděláme. A potřebuji dřevo. Probability of success? Zero. It's simple. Just lambe každých 8 vteřin, to je docela ruda, no. Bam, new tower. Bam, new tower. The orcs weren't enough. Tak, tak to teďka nemůžu dělat, no. Oh yeah, jsem tu. No. Ty vole, potřebuju. Jak jsi pokročil, Pepo? Hele. Ostromovou se. Potřebuju udělat. Udělám za 2048 bludíčku. Ty vole, jsi našetřil, no. No, to jak jsem se byl vytato. Dej si tu bludičku na to, na strom, Pavle. Ja, to je gold bludička. Tak potřebuji ultraval 4 teďka. Attach it to the transdimensional photon particle emitter. Bam, new tower. Prehistoric gold mine. Du.
upgrade finished. More gold is required. Prehistoric gold. A on je to takhle. Je to takhle na sebe, kurva. 600. Škoda, že se to nedá upgradeovat ty gold miny, no. Jo, no. A kurva, je tady Pepo, Pepo! Pojď, koukej, co tady dělám teď? Týpek je úplně v píči. Ty vole! Málem skapal. Kurva. Jsem dal all in ty vole teďka. Co má teďka dělat, ale... Nic, to je, doufej, to je, jako, to je super, že je takovýhle houskař teď ještě. A on, on se vylepšuje časem, nebo potřebuje vyložit něco zabít? Ne, musí mlátit. On dostává goldy za každý hit. Aha, takhle. Demonic Wall 1 potřebuji teď. To je 2000, ok. Taky no. Já se postarám, když sem přijde, aby byl úplně v píče, že postavím vole tady další ty. Ancient Tower. Já už tam skoro taky ten wall. Já ten důl... Já ho nemám ještě, až teď. To je úplný zbytečňák, ten důl. Potřebuji Demonic Wall 1 potřebuji, jo. Bam, new tower. Štěpu dřevu, ano, přesně tak. Co on je dole? Tyba, týpce ho prostě... Týpce, jak nemají žádný věže, tak ho strašně feedí, chápeš? Aha. This is too easy. Tyba, tak mám Demonic Wall. My jsme ho mohli zabít, ty vole. My jsme ho mohli zabít, protože my můžeme používat spely, že bychom mu dali stun a ty věže by ho zabili. A to máš tady spely na stun nebo tak něco? No jasný, čo bych když za sebe, tam máš tu knížku. Magic for Dummies. Aha, takže jo. Čum, kolik má HP, ten troll. Tak 3 HP měl, jen tak tak přežil týpek. Makes target invulnerable. Tyva, ty můžeš mít... Můžeš mít věž invulnerable na 10 vteřin. Pomocí toho spelu. Upgrade finished. Demonic Vault 2. Kupujte třeba někdo. Potřebuji upnout produkci stromu. Koupím, dobře. To je levný. To je levný dřevo, tak nakoupím. Za 10 goldů 10 dřeva, to je krásný. To je hodně krásný. More gold is required. Crossover children. Reforge. It's simple. Just take the hydraulic phase shift emulator and attach it to the transdimensional. Drž hubu. Já si furt mluví, ty vole. Jo no. Já jsem mluvil česky, Keiko, no. Demonic Wall 2. Gold is required. Ty věže rotíš, no. No, tak co? Já jsem prostě takovo... nadržený na tu ekonomiku totálně. Až přijde, tak ho trochu polechtám, myslím. Trochu. Jenom trošičku. Přesně. Ale mohl by přijít teda. Kurva je tady, aha, jak jste... Ty vole, ten skoro neodešel ani. Do prdele, já jsem se koukal zrovna na někam jinam, ne? Ty jsi mu dal spell, jo? Já bych mu dal spell, no. House of Zoom. Taky dám House of Zoom. Nemůžu nikoho najít. Však si nás našel, ty vole, Martine. Však nás... Jsem vlevo dojdí, prej. Pojď zpět. K nám už radši nechce, ty vole, ani. Však nás si našel, pojď zpět. Lolánek. Your building is complete. Já to dám na ty
No ty stromy a budou chodit těžit rovnou, ne? Čum ty vole, ten dole týpek ho taky malem zajebal. Čum, kolik má ten troll. Ty vole, tak to je GG asi, ne? No, on prostě podcenil začátek, no. Prostě vidíš, že ten troll není zas tak OP, když to prostě neumíš. Aha. Kolektor za 20 000, pojď. Jo, to já už dám druhýho. Buff? Totální lag, kámo. Totální lag. Jdem ho zabít jednotkama. Jak ho můžem zabít jednotkama? Už na ní pošlem tanky, jo? Co jo? Your building is complete. Our allies... Let the killing begin. Upgrade finished. Probability of success? Ty vole, já jsem takhle zaspal, bych měl mít už dávno ten. I'll ice some. No, not like that. This is too easy. Secret laboratory. No to nevím, kde už mám postavit, jo. Ty vole, fanboy, postav nějaký raketový ty vole, máš 17 000. Postav totální ty a zabij ho. Neuděláme mu nejsilnější turetu na spawnu. I can't build them. I can't build them. An elf would have thought of something better. Pavle, co děláš ty vole, to je moje místo. Normální. Ve Pepo, ty pohni se vole na ten můj vršek, kolik tam mám místa. Pavle, ty vole. Pepo, kurva, já jsem imperialista. Prostě potřebuji prostor na vývoj. Co je to It's Clubbing Time, ty vole, co tam? Nevím. Co nějaký počkej, ho někoho zabil. Ho někoho zabil, ho někdo intil na schvál, ne? Ne, nezabil, on zabil někoho. No, teď jo, ten troll zabil někoho. Teď jsou dva trollové. Kurva ty goldminy, já na to nemám to místo úplně. Musím demonic vault, či ty vole, potřebuju. Já už nic nepotřebuju. Upgrade finish. Gamba, ne, Desmond nebude žádná. On se nejím nafídí, vole. Pak ho nezabijem zas. I'll ice him. Ty vole, to je ekonomika. To mě baví tady tyhle hry, kde farmíš prostě, what the fuck. Jak mohl udělat tolik tanků, to má úplně celý ten. Myslíš si, že už je to jako tak GG, jo? Že ho může mít zajeba tankama. No dobře, fajn, dobře, taky jdu s tankama, no. Ale to já nevím, jestli ho zajebem jednotkama. Jako taky kolektora. Udělej si taky laborku. Pavle, já tady dělám obranu. Tady jede Stonks. Ale potřebuji laborku jaký no. Co mu týpek dělá? Pavru. To je... multidimenzionální Ultimate Tower, what the fuck? Jak se k tomu dostal tak rychle? To je debil! Hele, je tady. Počkej. No prdel se mu nesírá ten, Pavle, proč mu nedal tun? Já jsem taky nemohl nakliknout. Jo, už mám obelisky, ale koukej na to. Se to ještě dostane nakonec. Super gold mine. Ionic collector, jeden.
A druhý. Ty vole, to je úplně jiná, no, ti Ioni kolektoři. Ty jedou jak svině, no. I'm too cool. Když umře troll, tak prostě už jen spektí, jo. Dobře, čau. Ionic kolektor, další, pojď. Strašní farmáři tady, ty. Mohl by přijít, ty vole, k nám. Nechci vědět, co bychom udělali. Sem nechce jít, no. To nedivím. Hyper Gold Mine, teď se to rozjede. Aha. Ty vole. Žlutý ho dávaj, no. Takhle ve dvou. Jo, bude se to nestíhá opravovat. No, ale už mu nic nedělají, čum, vole, to je protože ho nafídili, vole, kurva. No jasně, no. Čum, on zabil trola. Podívej na to, ten. Aha. On si dal tam portál domů a zdechl tam. Jo, čum, on prostě spawn killuje a my za to dostáváme peníze, teda on. To je dobrá strategie, no. Já si můžu počkat na 260 kusa tady. Čemu ten troll, jestli mu to něco udělá. Our allies town needs help. Ultra Ionic Collector, pojď mi. More gold is required. More gold is required. Your building is complete. Ty vole, tady už nejsou volný stromy pomalu. Musím krást Pepovi. Tyve, čumo, no to zabije, ty vole. Ježišmarja. Lol. Počkej, ale to, on zabije ty helpery a z toho dostává goldy. Ty vole. To je bordel. You're interrupting my calculations. Our allies town needs help. Taky můžu mine teďka. Ty vole, bych mohl ten mega gold mine za chvilu. To ono už mu to nic nedělá. On už to zničil. Upgrade finished. To zničil tu věž? Jo. Tak to bychom měli... Potřebujete lepší taverky, tak jo? Tak tady máš tři, píčo. Multidimenzionální. Upgrade finished. Já to taky upgradenu asi. Upgrade finished. Upgrade finished. Upgrade finished. No, not like that. Upgrade finished. Our allies' town needs help. Ultra Goldman, 65 000, no, tak pojď. Ty vole, další Ultra Ionic kolektor. Ale co tam máš? Nebo stav dobrý, po... do čeho dáváš to střevo? Co? Co říkáš? Co myslíš? Čum, kámo, oni už tomu trollovi skoro nic nedělají. My mu něco uděláme. Potřebujeme ty multidimenzionálky. Už je stavím pomalu. Ultra Destructive Power Tower. Omega Tower. Nuclear Tower. Multidimensional Tower. Upgrade finished. Ty vole. Upgrade finished. Final Collector. Kurva, ten Final Collector je ekonomicky výhodný. Jo, jak prase, proč jsem si ho nekoupil? Je tady co těžit. 99 000, what the fuck? No stojí, no, ale... Ale dělá to mnohem větší produkci než ten předtím.
Ale už je tady, Pavle. A kurva. You're the baddest soul in town, man. I'll have it up in no time. Probability of success? Ale pojď mi volat opravovat. Jo, snad vyvolal stán. Ten pes, ty vole. Počkej, co je? U ten portál nešel. No já jsem byl rude, že jo, když dával portál. Nice, let's go, let's go. K nám se asi nedostane jen tak, no. Endgame Tower, 999,000 when finish the game, then do it. Co dělá Endgame Tower, to mám milion range, ne? Vůbec nevím. To je unlucky, ty vole, malem jsme ho měli. Jako já mám... Upgrade finished. Já mám upgrade pět multidimenzionálek. Ultra. Ultimátních teda. Já mám ekonomiku úplně vole vystřenou na měsíc. Ty vole, jo, dobrý, tyhle se mu dávaj ještě. Tahle má multidimenzionálky už. Ten jich tam má hodně, no. Ty vole, mu nic nedělaj. Unlucky. Tak se asi víc těch věží, no. Jo, dělaj, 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 dobrý. Ty kokos, ta bludička. To je druhý slunce. Dva Pepo. To jsou nějaký volný stromy. Do prdele. Takže do prdele s těma stromama, já pak nemám kam dávat svoje kolektory, ty vole. Ale Pepo, já tě ochráním, neboj. Zahoď ty hovno kolektory. Je znič? Můžu? Přesně. Nebo jedej prostě pryč. Komplexní kolektor. Aha. Get along just fine. Jo, dobrý, tak se nezabil, no. Our allies town needs help. Let the killing begin. Týpek jenom obelisky. Gold kolektor. Ultramine door. Na chviličku mám. Ty vole. Pavle, proč to by 400 000? Ten důl je větší mnohem. 400 000, tak kde to mám brát? Ty myslíš, že kradu nebo co? Máš 530 000. Já to vidím. A to ti můžu poslat jako takhle, jo? Jo, klikni na moji budovu a napiš pomlčka GG mezera 400 000. GG, a na co chceš 400 000? Abych si mohl koupit toho finálního kolektora. A pak já a ho chci taky, ale... Ale ty už máš jednoho. Jo, já mám, to je pravda. Já ne. Takže... GG 400 000. Nejde. Počkej, jde. U nás ničí Pepo, Pepo, upgrade ti to! Tu my už zaděláme. Ten zelený to totálně domrdal, ten začátek. Ono napídil, chápeš? Ten zelený kokot. Fanboy, vylízanec. Jinak GG, jo, je to GG jenom kvůli tobě. Doufám, že jsi šťastný. Dobrý, pohodě, pohodě. Nejde to v pohodě, Pavle, nic mu neděláme. A on ty věži taky ne. Neděláme už doslova nic, ani tomu Blackovi. Neremce, já opravuj. Je, Pavle, já potřebuji ty peníze. Čekaj, jsem tě poslal, ne? Ne, nepřišel mi. Pepo, já za chviličku... Za chviličku to zachráním celý, neboj. Okay. Trust me. Nausea, vomiting, water retention, painful recollection, hallucination, dementia, psychosis, coma, death and halitosis. Magic is not for everyone. Consult your doctor before you... Tady máme nějakýho imigranta. Nám to pomáhá opravovat. Jo, ty pojď radši utek.
Čoukám, co má ten týpek doslova. Dole, Pavle, dole vlevo, co ten týpek co má je? A nic mu nedělá. A teď má... Teď má jenom dvě multidimenzionálky. Jo, aha, to dole, aha, ten Vašek. Tam jste se mohl koupat. Ten to jede na kvantitu, ale já to jedu na kvalitu. S bohem pejsku. S bohem pejsku. Ty kokot, kolik jsem dostal? 180 litrů. Tyfa, já jsem dostal 1 800 000 snad, ne? Ty máš endgame tower, Pavle? Zero. Jo. A kdy jsi postavil? Už teďka. Když tady byl ten pes? No během toho, co tady byl ten pes, no. A nic to nedělá, vidíš? Jo, odehnalo ho to. Hej, já potřebuju to final collectora. Myslíš toho, co já mám ty vole 10x? Co si děláš prdel ze mě? Ty jsi takový smrt, Pavle, to není možný. Co, já prostě jdu ekonomiku, ne? Our allies town needs help. Jak ti, já jsem to napsal, nějak ti to nejde. Doufám, že pak dáte jinou mapu. Jo, dá bych jinou mapu, no. Dá bych vám Perism Fire. To je ten samý koncept, nebo ty... A kurva. No. Dobrý, Pepo, běž za mou zeď, běž za mou zeď. Pepo, to je v pořádku, to... Počkej, co? To není pořádku, Pavle, my nic neuděláme. Kurva, tady mám dva final kolektory, který nic nedělají. Side effects may include dry mouth, nausea, vomiting, water retention, painful recollection, hallucination, dementia, psychosis, coma, death, and halitosis. Magic is not for everyone. Consult your doctor before use. Probability of success? Zero. Počkej, počkej, my neopravujem tu... Dvoje. Ne, ne, my jsme neopravovali tu druhou zeď. Kurva, utíkej, Pepo. To v kundě, Pepo. Fanboy vůbec nevadí. Jsi se to totálně doprcal, ale vůbec to nevadí. Nedoprcal. Doprcal to strašně. Hele, Pavle, já se omlouvám, já desertuju k tomu, já desertuju k růžovu. Pavle, utek si? Já jsem utek, no. Já taky. Já jdu k tomu, k růžovýmu. Let's get pissed! Upgrade finished. Jsem u růžovýho. Okay. On má tady doslova dvě endgame towers a ani nic nedělej tomu vlkovi. Your building is complete. Let the killing begin. To je GG. This is too easy. To je v pohodě, to je v pohodě, z toho se dostanem. Kámo, týpek tady má cože? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm endgame tavru tady má týpek. Já potřebuju... Teď to není šance, ne? To bude jenom... Vineb. Jak to, že nemáme ani dostupný upgrade na to, abychom ho sundali? Čum, kámo, Pavle. No, co? Podívej, tady. Ty final kolektoři, jak jenom letěj. Ty vole. On má všude jenom final kolektory. A nedává je, jo. Když klikneš na něho, tak uvidíš, kolik má dřeva. Milion dřeva má. Ty kokot. A nedává to jako, jo. A jede furt. No, to se tím u něho nikdo nebylo. Aha. On dělá rovnou endgame tavry. To může stavit jako rovnou, jo.
We can't build there. Era o último na spawn. Ne, my zabili. Kompo můžu, elfům to je jasný. Počká, to nezabili, Pepo. Já jsem se nechal zabít, však už jsem nic neměl, Pepo. A ne. Ale ne, pes! Kurva, oni mě našli, no. Easy. Grove is being desecrated. Let's get pushed. Co to je? Vivon Zulul. Vlevo nahoře tam stojí nápis. On umřel. Kdo umřel? Kdo umřel? Kdo umřel? On troll, ne? Cože, what the fuck? Jak umřel? On přišel do toho levo nahoře. What the fuck, to že umřel? Já no, nevím. Livujeme. Okej. Okay. Jsem to ani neviděl. Dáme, hej, já bych dal vampirism, já mám na vampirism fakt jako pozitivní vzpomínky, no. Tak dáme vampirism, Pavle. Hele, je tady Herdin, Artix, vampirism. A je tady New Gen, anebo vampirism fire. Já bych dal vampirism fire, ten si pamatuju, no. Tak jo, tak já joinuju vampirism fire. I když dva lidi tam udělali ten New Gen. Jsem fucking nečekal, ty vole. Rychle, Pavle. Stoplní. Jo, sorry. To nestíneš, Pavle. Jo, jsem tam. Je to ten správný? Jo, Artix. No, gamba. Okej. Okay. Vampirism fire. New Gen je něco lepší, prej. Jo. Je to líbil. Já vůbec nevím, o co jde. No, ale je to to samý, no. Type GG to suicide. Aha, okej. Okay. Ne, to send resources to your partner. To je něco jak tohle, co jsme hráli teď? Jo, akorát je takový víc. Nevím, jak to říct. Tak nic neříkej. Ne, přijde mi to víc vybalancovaný prostě. Jo? No. Okej. Okay. Art belongs to Wizards of the Coast. Aha, aha. Tak hlavně klikni na správnou budu, až budeš posílat Goldy, když jsem klikl na Pepovu budovu, nebo ne? No, nevím, spíš jsi klikal na svůj, ty zmrde. Že jo, če klikal na svůj. Sničněte ho, hned. Já jsem neklikal na svůj. Jo, prý jsi klikal na svůj, Pavle. Jako fakt? Jsem to udělal dvakrát. Oh. Jo, tohle je víc jako schovka, no. Jo, tak dám pár her tohle a půjdu spát. Pár her. A kam mám jít? No, někam se jít schovat prostě. What the fuck, jak to, že můžu blinkovat tolikrát? Build a house. Tower of Peros byl ten, Carnelian Wall, To je house, k čemu je? No tam trénuješ workery. Aha, a jak to zadělám, ty vole, je to nějaký rok, nebo je co? No máš tady prostě díru ve zdi, že jo? Jak díru ve zdi? Teda díru v té stromový zdi, takže se to tam prostě dáš ten shooter a upgradeuješ ho, že jo? Ale jaký je ten shooter, ho nevidím nikde.
No, to je ten Carnelian Vol, dvojitý Včko. Tent. Jo. Not enough lumber. Jo, tady v tom houseu trénuješ workery. Aha. To tent. No je to takový... To je takový víc do hloubky. Yep. Research center. To pade. Mana Energy Tower, Shiny Pearl Tower. Opal Spy, ty vole, já vůbec nevím. More lumber is required. More lumber is required. Our allies town is under siege. What? Ready to work. Ready to work. To pass wall, mám. Ready to work. Ready to work. Kde je ten upír? Já nevím. Jo, tam on je na vršku, Aha, tak už není. Už ho nevidíme zase. Ty fa, já nedělám workry vůbec. Že dole, ty vole. Ty krávo, ten týpek ho tam totálně sesypal, brácho. Co to fa? Jako toho upírá? Ne. Musím postavit něco na obranu. Tady nemám věže. Máš? Kde? No, při buildu Tower of Pearls. Jo, Tower of Pearls. Ty vám můžu dělat Vampire Slayera, můžu si udělat hrdinu aj. Jo, koukal jsem na to, no. The fuck? Insane lumber harvesting. Já už nemůžu dělat workery, jakých mám tolik. Tak. Munkavé upír je tady vpravo dole, teda vlevo dole. Research complete. No kurva. Ty vole, on je tady u mě někdo, co tady dělá? Ty vole, to je feat. Kdo to je? Jo, tak teď jsem posranej pěkně, no. Proč? No, protože tady u mě a dost pravděpodobně u mě ví, no. Research complete. What? More lumber is required. Já to nemůžu opravovat takhle tu zeď, já jsem piča. To je tady u mě něco. Ty vole, co děláš prdel? Co děláš prdel? Čekaj, jak to zničím? To jak se stalo? Co se stalo? Kámo, já jsem mu nic neubral. Čekaj, jak udělám... Human's Vault, Lumber House. Jak udělám... Kde vezmu jeden gold? Burning to avenge. More lumber is required.
A cože mám dělat s tím Demon Slayerem? Ty vole. Budou vpadá, když ho zničí vampír. No jo, ale jak získám Goldia? Máš s ním krást? Zprostředka. Goldy mám za to, jak dlouho žiju, aha. Hej, teď už nemůžu postavit. Kurva, mi to lezou ty workři. Ještě na druhou stranu. Human damage. Ty proč bych to spravil? Co to je? Barricade builder. My zničil tyhle celou bázi, kámo, ten hajzl. Ty vole, on je zpátky. Že říká? Aha, už nemůžu. Pojers, děkuju. Research center. Co děláš teď, jo? No, ježiť mi zničil bázi celou. A jo, tak to Build Human Surplus, Slayer Tavern. Lumber House, kde mám sebrat Lumber House. Aha. Vůbec nevím, co tady mám, vole, jako... Frilborg Harvester. Já potřebuji gold jeden, já jsem piča. Tak to můžu postavit znova, no. Vole, takže mi pokaždý nejde ten píčus. 20 tisíc potřebuju. Ty vole. To musíš stavit tady různý prostě. Co to bylo, kurva? What the fuck? Já si zabili, no. Tebe? Ne, někoho. Já bych měl asi něco. Infrastruktura. A odkud ukradnu tu goldy? Já nevím, kde bereš goldy. Když tam rychle teleportuju a zpět, jo. Moc se dává. Protože to je teprve ametistová zeď, čověče. To ametistová zeď? Ty vole, tu dává, kam on to dá tak na 4 rány, ten upír. Jo, to je malá zeď. No, to je malá zeď, pozor. Počkej. Sharpened Hatches Lumber Harvesting. Kurva. Kde jsi povlazy? Byl jsem v prostředku, se tam snažil získat nějaký goldy, ale asi ne, no. Počkej, ty můžou chodit do toho gold mineu nebo co? No, co to dělá? Budou těžit to zlato? Ne, netěžej zlato. Tak co to dělá? Co... Když upír zničí něco, je šance, že padne gold, ty ho musíš vzít hrdinou. Aha. Aha. Okej. Okay.
ten Frost Tower. A už dělám goldy, no. Jak? No, postal jsem si důl. Ten postavíš jak? No, kurva, tady mám vstany. Lumber House, no. A Lumber House je co? Ty vole! Jo, tady. Humans Vault. To uděláš jak? Humans Vault, no to bys měl už mít gold, ne? No, jeden. Mám. No. Mám, no. Advanced Research, ty vole. No mám gold, ale co s ním? No, spostali z toho ten vault. Tak dopadl, do prdele, další upír. Ty kokot. Improved worker motivation potřebuju. Na mapě je bazének, kde hrdinové dostávají levely. Já hrdinu ještě nemám, takže to mě zajímalo. Ready to work. Our allies' town is under siege. To piči. More work? What is it? What is it? All right, upgrade to Lord. All right. Tady spamuju ty furborgy. Kámo, mě zase našel, ty vole. Lol. Nějací stream snipeři tady. Co umřel? Lol. Tady jsi šupír teďka. Jo, úplně randomně našel týpek. Kurva. Unlucky. Ty vole, tady ten fialovej, ten má těch furborgů už jak prase. Aha, ten ví zase jak to hrát, no. Kdo? No prostě tam má ty furborgy a u nich má postavený ten barák, aby rovnou prostě to dřevo dávali do toho, aby nemuseli běhat. Lol. To je za chviličku na další důl, čověče. Deforestation House. Já prdelné. 20 gold to hire harvester, ty vole. Co, na koho se koukáš? To, nikoho, já jsem upír. Ale ten týpek vlevo dole, tam jsem přišel a totálně mě zničil. Jo, ten je najetej, no. Ty pičo, co to je? What the fuck? Tak ten je jinak najetej, no. Ten je zkušený. To se mi co mám dělat, ty vole. Vůbec zní zmatený. Jo, je to složitější, no. Aha, okej. Okay. Já už všechny workery nahradil furlborgama. Takže takhle se to dělá. Jasně.
Mám potřeba 10 goldů na těch, na ten research center a tady postavím teďka spoustu dolů. Koment na zabití jednotek je, že na to zautočíš tím prezentem. Roland asi jednodušší, řekl bych určitě 100% no. Možná kvůli tomu je to populárnější. Ty vole. Ti se nedostanou. Ti se nedostanou dál, no. Ty vole, on je zabíjí, kámo. On normálně zabíjí ty workery, abych já z toho nic nedostal. Aha, jo, to může no, to může no. Ty krávo, to jsou dobrý tryhardi. To jsou sabotáže no. Co se děje tady? Our allies town is under siege. Můžu Advanced Research Center. Tady ani nedostáváš peníze ty vole za to, že dáváš damage budovám, to vysvětli mi jak tady jako, jak tady vyděláváš za toho upíra. What the fuck? Kurva. Kurva, oni jebe na to, že... True sight, true sight. Kurva! Do prdele. Tak to mě nastralo, ty vole, do prdele. Co? Mě zajebal na, na neviditelnost prostě. No, ty jsi umřel. Ne, ne, umřel, prostě... Prostě tam, mi to tam všechno rozmrdal. Jaj. No, to znám, se mi stalo čtyřikrát. Přesně čtyřikrát se dostal. Já jsem nevěděl, která ta věž to dává na to. Když takhle člověk umře v průběhu, tak už pak zábava co skončila, no, za upíra neuděláš nic. Čo vidě, no. Jak jako v průběhu? Jakože v průběhu hry skapeš. Tak ještě se to dá, I guess. Pičo. Ten týpek to co dělá? Už letím. On nám napsal u chatu, ne? Týpka nahoře označil a že pojďte se napídit. What the fuck? No to přišel a zničil věže, ne? Letím. Tvoje lepku vypadí do píči, jsi 17, ty vole, co ty děláš, kurva? Jako můžeš doufat jenom, že tě to nechá rebuildnout, no. Jo, snížil jsem si tady dvě budovy, nice. Chceme najít ty neopevněný, chybu, že tady nějaký budou. A já vůbec ani nevím, co mám kupovat, kámo, tady v tom shopu. Jo, tak to už ti neporadím, no. Vašek, ryb. Jaj. Pět lidí a pět upíru. Co dělaj? Tam z prdele střílí do tý zdi. Jo, počkej, nedělá to náhodou kvůli tomu, že se tam stakuje. No. Nerozumím, no.
No dobrý, já jsem se rebuildnul nějakým způsobem, akorát to všechno záleží na tom, jestli mě najdou nebo ne, no. Ty vole, já jsem zpátky. Já jsem se vrátil, baby. Hoši goldy. Aha. Dobrý no. Pěkně no. Paráda, hezky no. Tak jsem se nevrátil no. Že zpátky. Ty vole. Tam přišel Benčí, ty vole, rozpleskal tě. No. Stream sniped, vole. Kurva. Veil of Darkness. Benji mě taky našel 50krát. Stav tu věž na tu viditel, za to je pozdě, no, já jsem nevěděl do teď, co to je. Já či mě vysávala na dálku ta benchina, mě vysávala přes zeď. Co je tady? Research center, upgrade strength. Ty vole, jsem skapal ještě ne, zaupíra. Co? Aha. Takže ty seš pryč, jo? Aha, počkej, to už trochu... Co jo, ty vole? To je trochu divný, ale ne. Že potom co zdechneš, tak víš, kde jsou ty humani. Takže se ti měl s odhalenou mapu. No nemáš odhalenou mapu úplně, že jo? Jo. Aha. Nechte mě se nafídit, kamarádi! Hejte, no. Dobré, to vypínám. Jo. Já vím, že ta Benji měla invis. Dík, že se v tuto refresh grafiku na to hovno se nedalo koukat. Počkej, ale to... Mně ani nedošlo, že to není ty vole reforged grafika. To je jenom starý model, ty vole, to je pořád reforged. Kámo. Nebo není? To jsou starý modely, to je prostě stará mapa, what the fuck? You thought of that? Very well. You thought of that? Aha, počkej, Pepo. Jo, Pepa to ukončil. Díky za host, Pepo. Jo, nebo je zač, bráško. Budeš hrát jak ještě? Ty budeš taky hrát? Nevím, co ještě? Já se asi rozloučím, chvilku pokecám a půjdu. Jo, no, tak já se taky. No už je po půlnoci přece jenom. Půjdu vyvenčit psa, půjdu to zalomit, jsem nějaký unavený dneska, ty vole. Ty kokot. Lol. Tak ten je jinde, no. Ten je jinde. Chryso prase, vol. Ten ti dobře rozplažil, no. Já jsem vůbec nevěděl, že to má takovýhle ty. Je to hodně složitější, viď? No, jsem nevěděl, že to je jakoby třeba na takovou dálku, víš co ty věže. To je mozec jako no. Počkej, co to je Demonic Remains? Boost damage by 2000 and gives 10-50 to strength and agility. What the fuck? Tak to je trochu konec, ne? Tak to se zvědá, jestli to sundá.
2000 damage. No, ještě se k tomu dostat, no. Ty vole, ale... Krysou prase zeď podléhá normálně. Jak tam po... WTF? Ten Akili, to je úplně jiný cápek. Ty vole, jako... A ještě si udal nezranitelnou tu zeď. Ty kokot. Ten ho doslova outplaynu, viděl jsi to, jak tam portil všechny ty... workery. No dobré, jdu zem sem ven. Jo. Tak zatím. Jo, no, dík za rype, poměj se. Jo. Jo, čau, čau. Čus. Okej, lidi, já to... Nebo mě zajímá, jak to dopadne, ty vole. Mně evidentně... Že já už to vzdal, nebo co? Vampiric Soul, drah... Kej, co? Počkej, už by měl mít extra damage, ne? To je jako i late game item, každou minutu dostává 500 extra. Aha, tady je ten gold coin, no jo. Ty vole, nemají šanci, no. Nemají šanci. Proč to má tak dobré emote, jako má Artix například? Hele, Frigi doslova si vzal jenom jeho dobrý emoty. A zeptal se proč, jakože... Víš co, jako my máme taky nějaký své dobrý emoty. Na minimum party musíš jak zatancovat, ať nahradíme herples. To jsem chtěl minule a nic se z toho neudělali. Doslova jsem tam šel tancovat, říkal, na mě daj kameru, týhle tancoval jsem tam sám jako hlupák. A nikdo z toho nic neudělal. A tak to bylo asi tím, že už byl konec, no, že už byl takový ospalý. Aha, týhle oni si šli najít ostatní ještě. Chudák, maniák. Si tady jel ty vole základní workery ještě. Tu pazovou zeď. Kde je teďka ale? Nebo kde je ten maniák? Aha, tohle hej! Oni odhalujou tu mapu, anebo, nebo fakt koukají ze mě. Koukej, takhle. Takhle musí zatancovat, jo? To je pohoda. To je pohoda, tanec. Dark Summoning Circle, to vůbec nevím, co je. Sice 3 level, no, tak se koukni. To říkáš teď? Jo, až budu namrdanej, tak to bude těžko asi, no. Pardon, že tady jsem takhle z toho kapesníku, ty vole. OK, mám to, co má.
No, tak jsem zvědavý, jestli se jim podaří projít teďka. Chryso prasevol. Oh shit, Chryso prasevol už nejpadá tak dobře. Jo, tohle je úplně jiný, to je prostě vybalancovaný, ty vole. A Chryso prasevol je dole! GG. G fucking G. To jsem nemal šancu. Prejen si vytvořil Slayera na... v 30. minutě. Hej, pěkný, pěkný. Pěkný hoši. Kdo se schovává ještě? Asi ten Prejen, ne? Když já to nevím, kde je. GG, chlapci. No jak se to dělá? No nic lidi. Dobrý hry, rád jsem si připomenul tu zlatou éru Warcraftu 3 a jeho custom map. Já si to užil, nevím jak vy, ten chat úplně zdechnul. Dobře, taky ne téma, je tohle sexuální content, feels way too dank, co? Já si ho tak, len tak hladkám momentálně. Nebudem vám hovorit, že si len tak hýbem nohami, prostě jako, že si ho nehoním, prostě jako, já si ho len tak hladkám teraz, dobré chat? Já si ho nehoním. Já jsem bol na NoFap 443 dní, já si nemám potrebu honiť počas streamu, verte mi. Ale pohladit si ho musíš, sem tam, vieš. Hladte si ho so mnou. Ja si nemám potrebu honiť počas streamu, verte mi. Ale ja som bol... jak dlho byl na NoFap challengeu? NoFap 443 dní, já si nemám potrebu honiť. 440 dní, ty vole. To musí být nezdravý, ne? Čet zdechl, protože všetci dostávali timeout. No, no, tak jako bojím moc, ještě netuší, co je cancer a co je prostě rada, no. Jako občas ta rada je potřeba, když to je nějaká multiplayerová hra, ale když to příběhovka, tak ne, no. 443 dní, no ty jen 444. Jak tvojí moc? A kdo je timeoutoval? Můj mod, jakože Fanda to byl. Jako děkuji ti samozřejmě Fando za tvoji skvělou práci. Jenom prostě, když je to nějaká užitečná rada, je dobře formulovaná, tak bych to tam nechal. A je to u multiplayerové hry samozřejmě. Já a Johnny, no tak jste oba modi, ne? Díky Games, výborné Games, díky za hry chaty, pane streamy, jo, samozřejmě děkuji těm, co si s náma zahráli. Alfine, dám ti suba, zandal si to dobře. Máš pocit, že jsi vyhrál něco ze dneška. Tak. No nic se dělá, už budu končit. Totálně jsem to dneska uspal. Zítra. Co ta izolačka na headphones? No s tím mi nikdo neporadí, no. S tím mi nikdo neporadí. Ty vole, ale dobrý docela, dobrá sledovanost. Docela dobrá sledovanost. A tak Warcraft 3, no. Neboj se, po svatbě těch 443 dní těch čeká taky. WTF? Ty jako chceš říct, že jakmile se lidi vezmou, tak už nezažívají žádný sex, da fuk. Díky, you have no idea, vole, ty jsi nikdy na svatbě nebyl, ne? Abecední seznam dohraných her, ty vole. Míška mi udělá abecední seznam her, no tak. Nice, převedu si to do kompletionátoru. Tak.
Děkujeme za hezké hry, herdě. Já děkuji, že jste se koukali. Izvačka na headphones, what the fuck, když už tak elektrikářskou pásku. Ale ta by byla vidět, hele. Takhle to není zas tak vidět. Takhle to vypadá, kdyby to byl metalický. Musíte uznat. OK. Tak jo, hele, já vám přeju krásnou dobrou noc. Zítra, nebo dneska, bude další streameček. Akorát bude, já nevím, odpoledne nějak, jo? Zapnu to nějak, já nevím, ve 4. Jako si popovídáme. Něco málo zahrajeme a v 18.00 hostnu ten Mečere Tour, nebo jak se to jmenuje. Mám si vás spolupráci, takže je musím hostnout. Ale aspoň, jako normálně by to byl day off. Normálně to by to byl day off, ale aspoň těch pár hodinek dám kvůli tomu, OK? Musím jsem si day off kvůli tomu Mečere na neděli. Že přeji vám dobrou noc. Takže stream v 18.00, ne, před 18.00, no. Kdy odpoledne, nevím, nějak ve 3, ve 4. Body zpět, jo, body ti vrátíme, hostěte moji ségru, prosím vás. Hostěte Radu z Ho. Nebo já rejdnu Radu z Ho, počkej, ona hraje lolku, já si myslím, že bude hrát Ark. Oni zítra odjíždějí, takže... Takže jede stream trošičku déle. Tak jo. Tak jo, dobrou noc lidi. Ahoj, mějte se krásně.